Pojď blíž. Tak, výborně. Jakube, já tě tady vítám. Prozrad nám, do které chodíš třídy? Do šesté. Do šesté. A jakým zájmové činnosti se věnuješ, kromě toho, že zpíváš? Fotbalu a trubce. Fotbalu a trubce, takže to je takový široký záběr. A jak dlouho hraješ na trubku? 3-4 roky. A fotbal? Také tak. Taky tak, takže začínali jste tak na stejno. A co vede? Fotbal nebo trubka? Fotbal. Fotbal vede. Bezva. A já můžu o tobě prozradit, že už taky tady opakovaně byl na zpěváčkách. Prozradíš divákům, po kolikáté tady soutěžíš? Po třetí. Takže už po třetí, výborně. Kubo, co jsi dneska pro nás připravil za písničku? Lítová mamičko. Tam hodně štěstí. Thank you.